Tak čus, lidi, vítám u dalšího videa. Dneska máme Áňu. Ahoj. To a dneska budeme hrát challenge Pravda nebo lež. Každým budeme odpovědat opět otázek. A máme tady papíry. Fixu. A to je všechno. A, takže pět otázek a každý bude mít pět otázek. A to bude psát Pravda nebo lež. Kdo vlastně pokud nožky papír? Mm-hmm. Tak jo, kamen, nožky papír, tady. Tak to vyhraju. Tak jak můžu odpovědět, dát nějakou otázku. Jakou? Jo, jakoukoliv. No, jakoukoliv. A mě na to odpověděl pravda nebo až. Tak co, víš? Na jakou otázku? Tak už já? No. Jsi... myslíš o sobě, že jsi hezká? Napiš, že jste pravdu máš. Ale velkým písmenem, aby to poznal. Dobrý? No. Ou, tak to ukáž. Co jsem... Pravdu jsem dala. Hezky. Ty vole, no. Pravda, to je dobrý. Tak jo, tak možná dát otázku ty mě. Na jako. Myslíš, že jsi soběstačný? Soběstačný, jo. To jsem pravda, pokud to nevíte, omlouvám se, ale zelená je zelená, no. Omlouvám se. Příště to polepším, takže to je pravda, jo. Takže, da, Druhý kolo. Druhý kolo. Myslíš si teda spolužáci o tobě, že jsi sympatická? Pokud se to taková challenge líbí, dejte like a odpověďte si můžete komentář. Je to tady takových 30 lajků pro další video s Áňou. Pravda. Ou, dobře. Tak tady mám další pravdu. Tak můžeš. To není ta na solid. Myslíš si o sobě, že seš hodnej na ostatní lidi? Ou, to záleží jak konečně, jako ne, na jaký lidi, na, jak myslíš, na rodinu, nebo na spolužáky, nebo na koho? Na rodinu. No, tak to odpověď, to je... Je to až. Nemůžu z toho sobě. Protože je to těžký případ, je to těžký. Tak teď já, jsi věrná klukovi?
Pravda. Dobrý. To jsem nečekal. Teď tak. No. To mi nasalo, chodě. Chceš? Dokážeš se? No, dokážeš se, co? Dokážeš? Nebo jsi věrnej k kamarádům? Věrnej, jo. No. To zase který bys, tak já, tak já, když kamarádům do třídy, tak to zase spolužáci, jako spolužáku myslíš. No. Pravda. Myslíš si, nebo je pravda, že bys bojoval bobej vajho kluka? Dobrý. Můžeš ty. No. No. Tak co? Máš nějaký už nějakou představu? Mám ještě poslední dva papíry, ještě dvě otázky, nebo tady, no, dvě otázky. No. Víš, nebo nevíš? Jsi věrnej kolkám? Jako, já si myslím, že o sobě, jako, co píšu, jo. Jinak můžete napsat do komentáře, když tak. Pravda. Důvěřová, jakože, jestli důvěřuješ každým. Pravda. No a poslední otázku. Já mě. No. Má jako extrémní. Pomohl bys starším lidem? Dobrá otázka. Ale na to bych ho dokázal odpovědět aspoň. To je pravda. Jestli to nevíte, pomalu se očkejte. A tam takhle. Tady je to pravda. Takže, pokud se vám tak tady taková challenge líbila, dáme druhý díl. Jo, jo? Ano. Dáme druhý díl za potaz.
No, za 15. Za 15 lajků dáme druhý díl. A zřejmě bude nějakých 230 odběratelů. Teď dáme s Áňou, uděláme něco extra, dáme něco extrémního, jo. Tak, takže pokud se vám tady to líbilo, video líbilo, dejte odběr zvoneček komentář. Do komentáře dejte třeba Lukáš a Áňa. A ještě 15 lajků dáme do štadíl. Jinak to můžete sdílet, v popisku bude tak na Áňu Instagram, bude tam Facebook. Jinak tam bude tam taky Instagram, Facebook, všechno možný. Jinak upozorňuji, ještě kdo to neví, zrušil jsem si TikTok, důvod neřeknu, prostě to je moje soukromá věc, to prostě neřeknu. Tak jinak ani to následujte, jinak tam jak to bude ještě ani bude TikTok, když tak. No. Takže 15 lajků pro další díl, mějte se hezky a zatím čau.